Co potřebujeme k životu? Peníze? Superschopnosti? Být vždy nejlepší? Ne. Potřebujeme štěstí a taky přátelé a rodinu, se kterými toto štěstí můžeme sdílet. Také většina chce zdraví, protože to si za peníze nekoupíme. Přijde ti tvůj život těžký? Nemáš iPhone, nemáš iPod. A kam jste schopni dojít, abyste ho dostali? OK. Nemáš iPhone nebo dokonce jinou elektroniku. Ale co ty děti, které nemají ani rodiče? Nebo dokonce střechu nad hlavou? Co ty mají dělat? Nebo naopak dospělí, již děti mít nemohou, ale moc by je chtěli. A co lidé, již mají rakovinu nebo jinou závažnou nemoc? V dnešní době je půlce české populace ukradeno, co se děje. Proč se taky starat o druhé, že? Já osobně mám skvělou rodinu, kterou za nic nevyměním. Znáte ten pocit, když dokážete vykouzit úsměv na tváři? Já ano. A je to ten nejkrásnější pocit, co znám. Pomáhat druhým se vyplatí. Nesuďme lidi podle vzhledu, ale podle srdce. Protože v srdci se ukrývá nejvíc upřímných citů. Proč posuzovat lidi podle toho, jak vypadají? Nebo podle toho, jakou mají sexuální orientaci? A co třeba styl oblékání? Jenom protože někdo vyznává emostyl, se musí hned řezat. Díky tomu ho tak ostatní odsuzují. Dnešní svět jde fakt do sraček. Nesuďme podle vzhledu. Pomáhejme lidem a zvířatům v nouzi.